Přibližně za 3 týdny plánuje ministryně financí za ANO Alena Schillerová představit novou makroekonomickou predikci, která zohlední výhledy na příští a přes příští rok. Novelu zákona o státním rozpočtu chce pak předložit v březnu. Zahrnovat by podle šéfky rezortu financí měla mimo jiné i 100 miliardový výpadek na straně příjmů, způsobený změnami v daňovém systému, které sněmovna odsouhlasila před Vánoci. Kvůli nereálným předpokladům, na základě kterých vláda rozpočet dosud sestavovala, přitom čelí kabinet kritice mnoha ekonomických expertů i části parlamentní opozice. Na porušování pravidel při sestavování státního rozpočtu na rok 2021 si stěžuje taky hlavní ekonomka Raiffeisen Bank Helena Horská, která proto rezignovala na členství ve výboru pro rozpočtové prognózy. Vítám ji ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Od mikrofonu zdraví Veronika Sedláčková. Interview Plus. Paní Horská, ministryně financí tedy ujišťuje, že by zhruba v polovině ledna měla představit makroekonomickou prognózu, která zohlední vývoj ekonomiky v době koronavirové epidemie, taky ten daňový balíček, taky to, jak by se měla ekonomika vyvíjet v těch příštích 2 letech, tedy 2021 a 2022. Nebylo to předčasné to rozhodnutí odejít z výboru pro rozpočtové prognózy, když vlastně teď ministryně financí slibuje něco, co vy jste chtěla, aby udělala? Ano, ale rozpočet se má sestavovat v druhé polovině předchozího roku a ne na začátku a vlastně v první čtvrtině toho daného roku. Rozpočet na začátku roku 2021 má být dávno připraven a má být připraven na, řekněme, stabilním základě, takovém, který opravdu odpovídá ekonomické realitě. Paní ministryně financí a celé ministerstvo financí vědělo, že se připravuje daňový balíček, který zásadním způsobem má změnit nejenom výhled na ekonomiku, ale také daňové příjmy. A to, že bude aktualizovat daňovou prognózu a prognózu ekonomiky, je skvělé, ale s tímto už se mělo začít ve druhé polovině roku 2020 a ne v první čtvrtině roku 2021. Já se ptám na to, jestli je to vůbec možné tedy sestavovat nebo chystat tu prognózu v té poslední dekádě, respektive té poslední čtvrtině toho letošního roku, když ta covidová pandemie není úplně předvídatelná, neví se, kolik peněz bude muset vláda nakonec vydat na kompenzace, jak to celé zasáhne ekonomiku, jestli je to vůbec možné? Ono je to samozřejmě těžké. Ta situace není jednoduchá pro nikoho. Ani pro ministerstvo financí, ani pro nás ekonomy, kteří mají povinnost a od nich se očekává, že budou prognózovat budoucí vývoj ekonomiky. Ani od České národní banky. Všichni jsme ale ve stejné situaci a všimněte si, že všichni k tomu přistupujeme nějak zodpovědně. Nejméně zodpovědně k tomu přistoupilo ministerstvo financí, které se odvolalo na míru nejistoty a rizika a vlastně nezaktualizovalo makroekonomickou prognózu. To by si třeba Česká národní banka určitě nedovolila a nedovolila. Ona sama vydala prognózu, která počítá s různými scénáři. To znamená, i já vlastně počítám s různými scénáři ekonomického vývoje. A už jenom ty scénáře mohou nám, ekonomickým subjektům, domácnostem nastínit různé varianty vývoje. A to stačí, to bohatě stačí. To znamená, ministerstvo mohlo s ohledem na vnímaná rizika spočítat nějaké základní alternativní scénáře a hlavně především mělo si samo spočítat dopad daňové reformy, kterou předkládalo na ekonomiku. A kdyby tuto daňovou reformu a její dopad na ekonomiku a rozpočty zahrnulo do návrhu státního rozpočtu na rok 2021, tak by byl reálnější. Tak já bych s tím neměla problém a hlavně by byl přesně reálnější. Takže to je to, co vy říkáte, je porušení pravidel, kvůli kterému končíte v tom poradním orgánu, tedy orgánu vlády, výboru pro rozpočtové prognózy? Ano, je tomu tak a mimochodem my jsme na to jako výbor, že nejsou zahrnuty například očekávané daňové změny už reflektovali a komunikovali s ministerstvem financí v září letošního roku, tedy roku 2020. Ano. To znamená, výbor už upozornil ministerstvo financí, že nejsme jako výbor spokojeni s tím, že daňová reforma zásadním způsobem, která bude zásadním způsobem měnit makroekonomické výhledy, bude měnit základy pro státní rozpočet, není zohledňována v návrhu státního rozpočtu. Takže nebyla to pro ministerstvo financí novinka. Ta kritika, ta nesouhlasná stanoviska zazněla v září, 21. září na zasedání výboru pro makroekonomické prognózy a nic
se nestalo. Ministerstvo financí toto vůbec nereflektovalo a mimochodem ze zákona je povinno právě reflektovat připomínky výboru pro rozpočtové prognózy. Mm-hmm. A to vy jste se snažila nějak i osobně jako členka toho výboru, když jste jí ještě byla ministerstvo financí upozorňovat, že je třeba věci dělat jinak, když říkáte nereflektovalo? Existují totiž zápisy ze zjednání výboru pro rozpočtové prognózy. Samozřejmě nejsou to zápisy, které by byly do detailu, ale ty výsledky tam jsou. A kdo si tento zápis, který je mimochodem k dispozici na stránkách ministerstva financí pod sektorem výboru pro rozpočtové prognózy najde, tak tam objeví poznámku, že jedna osoba se odmítla vyjádřit k daňové predikci, tedy predikce daňových příjmů na příští rok z důvodu nedostatečných podkladů a z důvodu neobsahnutí daňových změn v tomto balíčku. A musím přiznat, to jsem byla osoba já, která se odmítla vyjádřit k daňové prognóze, protože už v září jsem ji opravdu považovala za nereálnou, nereflektující skutečnost a odmítla jsem ji hodnotit. Tedy už v září vláda se snažila dělat s vašimi slovy něco, co se hodilo do politického obrazu navzdory realitě, nebo jak si to mám vyložit? Chtěla bych říct, že vždy je státní rozpočet nástrojem politiky. Je to ekonomický nástroj, je to základní ekonomický zákon vlády. To znamená, že státní rozpočet reflektuje politické priority každé vlády. Na to veškerý respekt, toto já respektuji, nicméně zároveň také ministerstvo financí a vláda musí respektovat nějaká pravidla sestavování státního rozpočtu. To, že se tam nastaví a prosadí svoje politické priority, je normální a je to tak, je to správné. Ale jde o to, abychom předkládali státní rozpočet, který je reálný, je postaven na reálných základech a reflektuje skutečnost. A to bohužel k tomu vůbec nedošlo. A volání po změně a volání po reflexi skutečnosti bylo nevyslyšeno, ba ignorováno. A na základě dlouhé diskuze a i svého jakoby svědomí a zpytování vlastního svědomí jsem usoudila, že státní rozpočet byl v polovině prosince schválen poslaneckou sněmovnou, tak jsem usoudila, že jsem svoji prohru, svoji bitvu jsem prohrála a je potřeba dělat nějaký razantní krok. A tím razantním krokem z mého úhlu pohledu byla ta rezignace. Paní Horská, jako ekonomka, můžete říct, že to bude pro nás jako daňové poplatníky a obyvatele, obyvatelky Česka nějaký velký problém, když tu makroekonomickou prognózu na příští dva roky představí, jak slibuje ministryně financí v lednu a aktualizace státního rozpočtu bude v březnu za takto výjimečných podmínek, které zažíváme? Nebo je to retorické cvičení? Spíš ano, vláda nedodržela pravidla, ale dožene to třeba za 3 měsíce. Je to takový problém? Já spíš to vidím jako problém nějakého systému, protože co my jako občané a firmy od vlády očekáváme nějaké nastavení hranic, nějaký směr, který by nám vláda měla udat. My vlastně v polovině prosince jsme ještě nevěděli, jaké daně budeme platit od 1. ledna. My vlastně ani teď nevíme, kdy nám začne ten schválený daňový balíček platit. Opravdu dnes bych nechtěla být v situaci účetní či někoho, kdo spravuje účetní systémy, protože myslím si, že někomu takovému popřát krásné svátky a klidného Silvestra vyžaduje opravdu velkou dávku černého humoru. Protože tito lidé vlastně jsou teď postaveni před velkou změnu a musí a budou muset během ledna krátké doby připravit daňové systémy, mzdové systémy na velkou výraznou změnu. A já jako osoba i jako podnikatel bych čekala od vlády, že mi nastaví nějaké hranice vývoje, tak jak to třeba dělá Česká národní banka, že řekne mantinely vývoje. A my se samozřejmě hlavně podnikatelé tomu vývoji přizpůsobí. Z hlediska zaměstnance já chápu, že pro každého je zvýšení čisté mzdy určitě vítaným přilepšením. Ale pro zaměstnavatele říkáte, že je to problém, protože se dozvídají pozdě ty změny? Dozvídají se pozdě, ovlivnilo to i také mzdová vyjednávání, protože mnoho firm se spolehlo na to, že stát lidem sníží daňovou zátěž, to znamená zvýší jim čisté příjmy, takže mnohým lidem se ani v roce 2021 nejspíš nebudou zvedat hrubé mzdy, protože zaměstnanci a hlavně zaměstnavatele se tedy odvolají na růst čisté mzdy. Možná až se začneme za 2-3 roky zabývat, co s tou sekerou, co s tou
propasti veřejných rozpočtů budeme dělat, tak začnou se nám možná zase pro změnu zvedat daně. A pak se zjistí, že ty dva roky, které teďka se nám hrubé mzdy nezvedaly, tak jsme vlastně přišli o ten nárůst mest, který jsme bývali mohli mít. To znamená, já tady vidím tu obavu, že vláda nám neříká celou pravdu. Ona nám teďka snižuje nám daňové zatížení, zvyšuje nám čisté příjmy, ale neříká nám, že je to za cenu zadlužení, že je to na dluh, protože ty peníze v tom státním rozpočtu prostě nejsou a nebudou, budou tam chybět. A není to jenom pro rok 2021. Ještě větší suma má chybět v roce 2022 130 miliard, 2023. Ale to je přeci něco, co víme. Musí nám to vláda říkat? Vždyť o tom dluhu se mluví veřejně. Já si třeba úplně nejsem jistá, že lidé si uvědomí, že ty peníze budou chybět každý rok. A že na to budou doplácet všichni? Ano. A myslíte, že to bude víc, než to, kolik nám zůstane v peněženkách díky snížení daní? Přesně tomu tak, protože když něco uhradíte z dluhu, tak vy pak musíte platit také úroky z toho dluhu. To znamená, my pak ve finále nebudeme splácet jenom to, oč se nám zvýšily čisté příjmy, ale my budeme hlavně splácet také to, oč se zvýšil dluh státu a my budeme se také hradit dluh. Posloucháte Český rozhlas Plus, který hostí hlavní ekonomku Raiffeisenbank Helenu Horskou. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Paní Horská, Alena Schillerová říká, je to velká odvaha, kterou projevuje vláda, když přichází s takto výraznou daňovou změnou, protože si to vyžaduje výjimečná situace. Také říká, změňme úhel pohledu na to, že se nemáme zaměřovat, kolik stát lidem dá, ale kolik jim nechá v peněženkách, protože pak s tím budou moci lépe hospodařit i navzdory tomu, co vy říkáte, že pak budeme ztrácet nebo splácet dluhy a ztrácet peníze jiným způsobem. Není to vlastně něco, po čem volají alespoň někteří ekonomové dlouho, oslabte stát, aby lidé mohli být podnikavější, aby se více starali o sebe, aby zkrátka jim v peněženkách zbylo víc? Tak já bych chtěla k tomu dodat, že ke všemu, co je velké, je zapotřebí také rozvaha, nejenom odvaha. A mně tady ta rozvaha trochu chybí. A to proto, že to, co tady v této ekonomice děláme, je, i není zacíleno na ty potřebné občany, na ty, co nejvíc trpí daným zásahem, daným šokem covidu. Protože já si umím představit, jak jste zmiňovala mnohé ekonomy, kteří jsou pro snižování daní, a to znamená zmenšování státu, tak já bych s tím také souhlasila, ale za podmínky, že opravdu bude docházet ke zmenšování státu. A to my tady nevidíme. Ukažte mi, kolik a o kolik miliard korun tento stát na příští rok ušetřil, nebo kolik chystá se chybí ušetřit. Vám škrty v rozpočtu? Chybí mi škrty, to znamená, chceme-li zmenšovat stát, musíme škrtat, omezovat. Ale nejde jenom o to, jak se dostávat a stále tlačit na stávající úředníky, ale jde o to změnit kompletně proces. My musíme přenastavit proces ve státní správě, protože i za covidu jsme si všimli, že občan není ten, kdo je obsluhován. Občan často obsluhuje státní správu, obsluhuje úředníky. To je úplně obrácený systém, který měl být. Takže ano, souhlasím, že by měl být vytvářen tlak na státní správu. Ale v této, řekněme, šokové době je podle mého velmi těžké začít překopávat státní správu tak, aby fungovala, jak má. To znamená, raději nedělat že nic. By měl být náš služebník. A ono ne, že nedělat nic. Já bych tam našla několik desítek miliard, které by se daly ušetřit. Nejenom je to o tom osekat nadbytečnou administrativu. Taky se budou zmrazovat platy státních zaměstnanců. Tak, jde také o jízdné, to znamená, jsou to jednotky miliard. Pojďme se podívat na ty různé dotační tituly, které ne vždycky směřují správným směrem. Státní rozpočet často totiž říká, že musel zvýšit výdaje kvůli covidu, ale často se v takzvaných covidových pomocí schovávají pomoci, které vůbec covidem nesouvisí. Takže to jsou věci, které by se daly určitě škrtat. Ale důležité si je uvědomit, že v této řekneme šokové době, někdo říká krizové, já doufám, že my se z toho šoku tu krizi ale nevytvoříme, tak v této šokové době je právě důležité zacílit ta opatření na ty nejpostiženější sektory, na nejpostiženější. A které to jsou, když říkáte, že se to míjí účinkem kroky vlády, když říká, že ty daňové změny dělá právě proto, aby pomohla těm, které pandemie postihla nejvíc, tak kde se to míjí účinkem a komu se to nevěnuje, naopak věnovat mělo? A jsme zpátky u té daňové reformy. Ta daňová reforma mohla
mohla být méně bombastická, hlavně šetrná vůči veřejným rozpočtům a více zacílená právě na ty osoby s nízkými příjmy, které tu pomoc potřebují nejvíce. Oni jsou nejvíce ohroženi ztrátou zaměstnání, ztrátou pracovních příležitostí, poklesem příjmu. To znamená, kdyby ta reforma byla méně bombastická, byla by zaměřena například pouze zvýšením, výrazným zvýšením slevy na poplatníka, tak by opravdu skutečně pomohla těm, co to nejvíce potřebují. A nebyly by to ztráty v rozpočtu v řádu stovek miliard, ale mohli bychom se pohybovat pouze v desítkách miliard. A těto lidé, a to bych chtěla zdůraznit, navíc každou tu dodatečnou korunu spotřebují. To znamená, řekněme, i kdyby to mělo být 50 miliard, tak to 50 miliard korun bude v této ekonomice. Vrátí se to do ní. Spotřebováno. Ano, a neusmiřuje vás tak trochu to, že prošel nakonec senátní návrh u té daňové reformy, který počítá, i když smírnější slevou na daňového poplatníka, než navrhovala třeba Česká pirátská strana? Je to jako volba mezi menším a větším zlem, ale pořád je to zlo. To zlo vidím v tom, že přijde stát o výrazné příjmy a pomůže to spíše zvýšit úspory a investice lidí, kteří mají vyšší příjmy a ty jejich investice. Ale logicky, to jim nemůžeme vyčítat. Skončí často mimo ekonomiku, protože náš domácí kapitálový trh není dostatečně, řekněme, široký, hluboký, to znamená, nenabízí tolik zajímavých investic. Ti lidé, kteří mají vyšší příjmy, budou naopak nakupovat nemovitosti, to znamená, my zase budeme nafukovat ceny nemovitostí v České republice, budou nakupovat zahraniční akcie. Ty peníze půjdou pryč z té ekonomiky. Zatímco, kdybychom ty peníze dali, řekněme, pouze lidem s podprůměrnými příjmy, tak oni z každé koruny věnují každou korunu do spotřeby. Část teda té spotřeby, to si narovinou řekme, půjde z té ekonomiky, ano. Protože máme tady dovoz. To znamená, každé té koruny zhruba asi 22 haléřů. Ale ne do českých firm. Ne do českých firm, ale pořád tady zůstane necelých 80 haléřů. To znamená, ta úplně základní myšlenka byla. Ta daňová reforma, která by pomohla lidem s nízkými příjmy, by výrazně pomohla ekonomice. A ten rozdíl v těch dvou variantách, o kterých jste mluvila, také máme propočítáno. Ta původní vládní návrh jednoho konkrétního poslance, který prošel poslaneckou ano. sněmovnou, měl pomoci ekonomice daleko méně. To znamená, tam by každá ta koruna z těch 10 miliard, které měly chybět státním rozpočtu, by podpořila ekonomiku pouze necelými 40 haléři. A tato varianta, která byla schválena, je o něco lepší, ale pořád je to přijde, za 100 miliard dostaneme pouze malou část, která odpovídá vlastně pouze části, to znamená asi 40%. To znamená z každé té koruny, kterou tady státní rozpočet přijde, pouze necelých 40 haléřů skončí naší ekonomice. Vy, paní Horská, zmiňujete ve svém rezignačním dopise, ve kterém se vzdáváte toho členství ve výboru pro rozpočtové prognózy, že vláda nerespektuje principy řádného hospodáře, tak já se chci zeptat, jestli tedy podle vás se nemůžeme spolehnout na současnou vládu premiéra Andreje Babiše, že s našimi penězi, tedy penězi daňových poplatníků a poplatnic, hospodaří dobře, efektivně, rozumně. Jak to je? Já osobně právě mám obavy, že ta efektivita a ta rozumnost tam není a já ji tam postrádám. Proto jsem také se rozhodla k tomuto kroku, že ač jsem se jako člen výboru snažila vlastně toto změnit, minimálně změnit to, co je možné změnit, minimálně tak, abychom připravili rozpočet, který bude aspoň chvíli platit, že teď máme vlastně rozpočet, který už neplatí. A to paní ministryně financí předem říká, bude novelizovat. Ano, a to je něco, co vlastně, to je jako kdybyste vydala zákon a rovnou jste řekla, že vlastně ten zákon neplatí. To znamená, my si tady trošičku i hrajeme s důvěrou lidí v tento stát, v jeho schopnost mít věci pod kontrolou, umět je řídit. A v této době, v době opravdu šokové, je ta důvěra lidí ve stát, jeho schopnosti řídit cokoliv, ať je to státní rozpočet, nebo je to ekonomika a pomoc dopadu covidu, ale také teď před náma stojí velmi důležitá věc, vakcinace. Je to problém důvěra je klíčová, ale jestli třeba lidé nebudou přeci jenom trošku schovývavější vzhledem k tomu, že právě zažíváme tak bezprecedentní dobu pandemie, kterou jsme nikdy dosud nezažili a vyrovnáváme se s ní všichni poprvé. Restauratérů, majitelů, hotelů, majitelů opravdu restaurací či bout v horách, zdali budou k této vládě schovývaví. Pozvání do Interview Plus přijala ekonomka Helena Horská.
Míjí se ten státní rozpočet, který by měl být novelizovaný tedy v březnu, pokud se splní slova a sliby Aleny Schillerové, ministryně financí za ANO, ještě v něčem jiném, než v tom, že tam není zahrnutý ten daňový balíček v hodnotě zhruba 100 miliard korun? Ten původní návrh státního rozpočtu, který jsme si shodli, že vlastně už neplatí, tak také předpokládal celkem dynamický růst české ekonomiky. A ten dynamický růst ani v tom lepším případě, ani když zahrneme ten schválený daňový balíček, asi nebude dosahovat těch úrovní, které ministerstvo financí předpokládalo. Jinými slovy, co to znamená? Znamená to, že daňový příjmu bude méně a ještě méně kvůli tomu daňovému balíčku. Naopak výdajů bude ještě více, protože ekonomika poroste pomalu. Navíc tady vlastně už čelíme, a to je potřeba na rovinu říct, třetí covidové vlně, která sebou přináší další uzavírání, další balíčky pomocí, které nejsou zahrnuté. Další potřebu peněz? Ano, další potřebu peněz. Nejsou tady ty zahrnuté balíčky. To znamená, ten návrh státního rozpočtu, který paní Schillerová bude muset připravit během krátké doby, bude podle mého názoru zvyšovat ten deficit. Možná opět přes úroveň 400 miliard korun, možná se dostaneme zase k té hranici půl bilionu. Ujišťuje, že to více nebude, že toto je limit. Myslíte si, že to bude nutné zvyšovat deficit rozpočtu? Ten je teď na těch 320 miliardách. Jednoduché kupecké počty. Schválený rozpočet na nereálných základech byl na minus 320 miliardách korun. Když tomu připočítáme schválený daňový balíček dalších minus 100 miliard korun, jsme na minus 420 miliardách korun. Jak jsem zmínila, je navíc postaven na nereálném ekonomickém růstu, to jsou další desítky miliard korun. Jednoduché kupecké počty to zvládne i děcko, řekněme, ve druhé, ve třetí třídě výdomů částka přes minus 400 miliard korun. Takže to bude víc podle vás. A Alena Schillerová ale ujišťuje, že si Česko může vyšší zadlužení dovolit, protože má vláda jasnou konsolidační strategii a protože jsme oproti jiným členským zemím Evropské unie na tom se státním dluhem ještě dobře. A kdy jindy se zadlužovat právě než v době pandemie a kdy potřebujeme do ekonomiky vrhat další 100 miliony miliardy korun. Tak s tím nesouhlasíte? Dvě věci. První věc, neviděla jsem žádnou strategii rekonvalescence veřejných financí. To konsolidační, o kterém mluví ministryně? Ano, konsolidační, tu jsem neviděla a musím říci, že není připravena. Není minimálně zveřejněná. Nebo oni možná jenom nevíte vy? Vzhledem k tomu, že na stránkách ministerstva financí jsem obden i o svácích, tak myslím si, že bych věděla, kdyby něco takové bylo připraveno na těch, opět připomínám, těch reálných základech, které teď máme, to znamená včetně schváleného daňového balíčku, o kterých jsme mluvili, že bude mít dopad do rozpočtu na rok 2022-2023 a dále. To znamená, to je první věc. A druhá věc, výše dluhu. Je fakt, že Česká republika má tu výhodu, že má z hlediska výše dluhu velmi nízkou srovnávací základnu. My jsme ale 6 let v době ekonomického boomu snižovali velikost dluhu i velikost dluhu vůči HDP. A za 3 roky tímto tempem se dostaneme na původní úroveň. Takže jenom připomenu to Včko, znamená 6 let se nám jsme potřebovali k tomu, abychom snížili ten dluh a za 3 roky se tímto tempem dostaneme na původní úroveň. Tam, kde jsme byli. Co je nebezpečné, je právě to tempo růstu. Já nespochybňuji, že výše dluhu České republice je nízká. Ano, je. Ale a také se zadlužují i ostatní evropské země. Si uvědomit, co tato ekonomika vlastně má. Protože ono nejde jenom o ten takzvaný explicitní, ten dluh, který my vidíme, ale tato země a její vlády, nejenom tato vláda, všechny předchozí vlády mají určitý dluh vůči této ekonomice. Vzpomeňte si na nedostavené dálnice, nemáme vysokorychlostní železniční tratě, chybí nám byty v České republice. Chybí nám školky, chybí nám místa v domově důchodců. Skrytý dluh. Toto je skrytý dluh. Tento skrytý dluh v tomto čísle, v čísle 30% HDP zahrnut není. Kdybychom všechny tyto dluhy a možná další zahrnuli do této sumy, dostali bychom dluh na úroveň Německa, na úroveň 60% HDP bez problému. To znamená, já říkám, ano, my tady máme explicitní ten veřejný, zveřejněný dluh nízký, protože nezahrnuje ten skrytý dluh, to manko vlády vůči této ekonomice, protože tato ekonomika byla dlouhodobě podfinancována a některé infrastrukturní investice tu české ekonomice prostě chybí. Tady mi z toho nevychází nic jiného, než nějaká další vláda bude muset
zvýšit daně, abychom na to všechno měli. Tak jsem vás přesvědčila a to je ta moje obava. To je ta moje obava, že my vlastně lidem neříkáme celou pravdu. My jim dáme příští rok, v roce 2021, nějaké peníze do kapsy a my jim to velmi brzy. Říkáte předvolební retorika? Já nemohu říci, protože ale víme, že příští Babiš rok v roce 2021 máme volby. Říká, bude to jenom na 2 roky. Ale přesně, máme to v zákoně, není to v zákoně. Je to něco, slib, který je dán ústně a tato vláda končí na podzim roku 2021. Co bude za podzimem roku 2021, se musí teprve budoucí vláda rozhodnout a podle mého názoru přijde období, kdy ty peníze, které jsme v roce 2021 dostali do levé kapsy, nám bude z pravé kapsy sebráno a ne jenom to, ale ještě i něco navíc, protože jak už jsem zmiňovala, bude muset zaplatit ten dluh, který jsme tím vytvořili. Říká hlavní ekonomka Raiffeisenbank, která před pár dny rezignovala na členství ve výboru pro rozpočtové prognozy, Helena Horská, díky, že jste přišla do studia. Naschledanou. Já děkuju za pozvání a všem přeju hlavně šťastný a klidný rok 2021. A pěkný den přeje Veronika Sedláčková.